Čau lidi, tady jsem já Dírák a společně tady se mnou. Dobrý večer, tady Zaky. A Pantor 633. A tady se přejmenovává z Pantor 633 za CZ 333 jenom. To nikoho nezajímá. No. No, tak to není zájem. No a dneska si zahrajeme hru Kaboom. Už jste se někam připojili, nebo se mám, nebo ne, jsem... Ne, čekáme, až se někdo někam připojí. Tak já třeba někam půjdu. Tak třeba i... Já nevím, kam mám jít. Dustu, tam moc lidí, tam já nejít, já jdu jenom na Dust, tam nikdo nebýt. Dáme mi dva proti Zakimu. Tak jo. No. Ty to dáváš, jsi na stejno se mnou. Jo, a já jsem pořád ještě ta blbá silver rednička, co nic neumí. Ale je prostě krutá pravda. No prostě zkrátka to řeknu takhle, že prostě kluci, já nevím proč, ale prostě jsou mají prostě lepší levely a já to skoro vůbec nehraju tady tu hru. Ale kluci mě do toho zatáhli, bohužel. Ale je to docela sranda. Vy jste do toho zatáhli mě, ty jsi to hrál díl než já. No ano, asi 3 minuty od díl, no. To je jedno, každopádně, Našel jsem Zakyho, je v katách. Vení! Kde jsou na dosu katy? Do jednice. To nejsou vlastně katy, to jsou paláce, nebo ty vole, já nevím. V toho nevyznám. Jak je hromada beden? No tam jak je ta hromada velká beden, tak on půjde asi na náš spawn nejspíš. Hodně beden. Ale beden. Nevím, jestli tady na náš spawn, ale každá... Jo, já tak... Kempí u našeho spawnu. Teda kempí, no, zabíjel Pantere, pojď do něj. Rush B. Panter umí strašně dobře rushovat. Počkej, to není on, to je nějaký check. Check, a jo, check. To je nějaký check? Tak oni se tam napojili lidi. To nevadí. Zkrátka tady tohle to je o tom, kdybyste spojili Minecraft a Counter-Strike, i když to s Counter-Strikem jediný, co to má společného, jsou jenom mapy, ale i tak. S Minecraftem to nemá spíš nic společného. Co tu kostky? Co je fakt? A tak to je v Legu. Ale co je furt lepší než... A Zaky má strašně dobrý... Já to tam s glukem a vždycky, než si stěnu přebít, tak někdo na mě rapšne, a Zaky má strašně dobrý zbraně, on hackuje totiž. Omluvte prosím tyto lagy, protože nemám moc výkonný kompa. Za nahackovaný peníze. Oznám na ruský stránce, furt mačka, Putin, vodka, dokud mu to nedalo 1000 peněz. Umře! To je tak nějak jako hacky na Pokémon Go. Já jsem chtěl flash! To flash už nevšechny okruh jednoho kilometru, aniž by byly za... jo, už jsem měl, malo se mě flashnul, Pantera, já jsem jenom umřel trošku. Jo, promiň. Jsem zrovna říkal, že to flashne všechny v okruhu jednoho kilometru a nezáleží na tom, jestli jsou zavdí nebo ne. Já jsem stejně umřel, takže mě to neflashlo, takže já jsem na pohodu. Každopádně, opravdu prosím, omluvte tyto lagy, je to vlastně úplně první komentovaný video na tomto kanále. Druhý. A doufejme, že bude všechno v pohodě, protože, ježišmarja, doufejme, že bude první. Doufejme, že bude první a nebude zase dalších 2000 pokusů jako předtím, že ano? Když mě to natáčelo jenom... Kikin, vole, co to je, nějaký vole... Já nevím, co to je, zapnej se to. Třeba umí rusky. Kikin, do you speak Russia? Ježišmarja, to jsou parchanti, proč já vlastně skoupuju, když to stejně nedokážu? Já vás utratím, pau. Pepík se připojil do hry a Pepíku, pomoc mi, Pepíku. Pík nás zachrání. Aha. Jo, ty jsi zachránil Pantere, díky. Tady se nedá krčit, já už ho chtěl zdebagovat a tady se nedá krčit. Jo, Pepík to tady potáhá. Přijí do ničeho. Momentálně mám jedno HPčko, jo, hoši, takže to je velký špatný. Kde seš? Nikde. Já budu krejt. To nejsem já, Pantere, pomoc. To si teda pokryl, Pantera. Au. To zbyl ty, já jsem šel s tebou. Tak. Prej, to prej, já tě budu krejt. Bum, Panter umřel. Ping. Ten má asi vysoký to, ping, když jsem měl ping. Střílel po něm. No to je jedno. Proč vlastně furt říkám, to je jedno. Ping. Oh!
mrtvej a takhle vidíte, jak se dávají hlavy, jo. Prostě tady talenta, to je hra, jako kdybyste v Counter Strikeu měli P90, prostě běžíte a střílíte před sebe. Nejlepší taktika. Všichni to nebyl můj flash. Hezky, au. On mě vypnul, je nahoře. Já hekuju, ale to nikdo neřek. Hekuje! Vidíte lidi? To nikdo neřek, až na mě. Máte tady divnej důkaz, tady má, ne divnej, ale tady máte pravý důkaz. Divnej důkaz, že já hekuju. Normální život. Ale to se mi to správně stalo, že mě se nějak podělala hra.